Ok, onky donky, nebo vlastně já rážem. A jsem tady, teď ho nevěděl, tak se nebudu jíst. Tady to je ty Haribo bonbóny. Takže, já se jdu tady, jdu je jíst, a budu dobrý. Vyzkouším, jaký budou. A já vím, že budu dobrý. Už to vím, protože budu vynikající. Takže tady to je. Bude to mazat. Musím nějaký udát. Tady je smrdík. Žlatrový. Tady je žába. Žabička. Žlatrová s bílým říškem. To je úžasný mix bonbonů. Jmenuje se to Haribo Colorado. Haribo Colorado. Jako je to bude tam. Tady ještě další bonbon. Tady bude ještě hodně bonbonů. To by je. Lidi, subscribe. Ué. Je fakt nice. Dobrý, je. Jenom takhle. Nějaký netopíry. To jsou nějaký netopíry. Mám tak skydlo. Tady mám ještě nějaké. Tady to netopíra. No, otočím. Netopírek. To je ještě nějaký. Když jsem máš dát ten. Už na to není dopírek. Dobrý. Vynikající. Yeah, Maya. No bien. Yo me digo si busca. To je šibo moje vše. Další velká to píru. Yeah.